Přebali, ano. Přebali. Dobře, Peťo, super. Pojďme pod hráčky. Dino, prostředek. Bali, běž střed, ano. A pojď nahoru. Pojď, střed, jo? Pojď, Jak byl offside, když ten balon
ty asi to ty. Každá jednu, jo, Mati, ale jedem, jedem, jedem. Teresko, levá, tady to kuská je, jedem. Dobře, dobře, Dorko, rychlej se, rychlej tam musíš být. Thank you.
čáře, ty se musí rozhodit, tak už želky ty vole, ta zůma. To je jedno, ve vůvu a prostě zazvůj si a vletím do nich, ty vole. To je to, že je nezvuká. Tam padneme.